Zdar, tady Strojda, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bude, doufám, hodně zajímavý, i když bude asi další, zkusím být co nejstručnější. Mám tu zase reakci na nějaký youtubera a zároveň to je zase o drogách. Nedávno jsem na to točil, takovou jakoby reakci, rozbor videa od Benatara, který bylo o tom, jak vlastně s dětma mluvit o drogách. Dneska je to ale trošku z jiného ranku, protože jsem potahanej týpek od Peťana natočil docela sugestivní video vlastně o drogách a proč nebrat drogy, jo, až takový prorocký. A na něj já bych nějak chtěl nějakým způsobem zareagovat, něco jakoby doplnit nebo něco říct tomu svýho. Jo. Já, jak už jsem o tom mluvil minule u toho Benatara, já o těch drogách leco svým hodně mám, jsem o tom čet, nastudovaný něco, nějaký zkušenosti trochu, takže bych to chtěl prostě nějakým způsobem doplnit, takže využiju to stanovo video jako takový rámec pro to, co tomu chci říct já. Na úvod, než se k tomu dostanu, tak chci ale říct nějaký takový základní svoje teze. Něco jsem řekl už u toho Benatara, něco je teďka novýho, abyste měli trochu jakoby jasnější, jaký kontext já jakoby mám na ty drogy, jaký je můj pohled, odkud jakoby vychází. To, co jsem zmínil, to, co je podle mě nejzásadnější, je to, že ty drogy a takový látky měnící vědomí jsou s naší civilizací spojený prostě od nepaměti, ať už od nějakých prostě šamanů a indiánů někde až do dnešní doby. Ale i když třeba, když se podíváte na malé děti, který strašně rádi třeba válejí sudy nebo se točí dokola, až se jim motá hlava. Jo, máme úplně takový puzení pro to, jakoby zažívat takovýhle změněný stavy vědomí. Jo. Takže to není nic jako novýho teďka, není to nic prostě umělýho, není to nic prostě tajuplnýho, nebo tajuplnýho možná trochu, jo. Ale patří to k nám dost přirozeně. A další věc je, že ty drogy jsou taková jakoby mystická věc. To je spojený taky s tou historií a s těma šamanama a s tím, jak ty drogy byly vždycky braný. Vlastně to souvisí s tím bodem předtím. Jo. Ty drogy jsou vlastně většinou přírodního charakteru, takže v té přírodě jsou umístěný. A hodně ty i dávnější výklady byly takový, že to jsou nějaký jakoby látky, které nám jsou prostě daný od nějakých třeba božstev, aby jsme je nějakým způsobem používali. A mně se líbí třeba ten pohled od aztéckých čarodějů, nebo od Tolteku konkrétně, kde vlastně ty látky obsahují nebo jsou jakýsi mocnosti, kterýma se dá vlastně čarovat, jo? Že když pomocí nich prostě vyvoláte v sobě nějaký magický síly, který můžete prostě čarovat, ať už vyloženě lítat nebo měnit mysli lidí a tak. Takže takhle dlouho byly tyhle ty látky prostě nějakým způsobem braný, používaný. Bylo to takový jako tabu, bylo to určený pro ty zasvěcený a rozhodně to nebylo pro masy, tak jako to je teď. Možná i to je ten jeden z hlavních problémů dneška a těch drog, že to je prostě tak masové rozšíření. To další, co chci říct, to, co jsem říkal u toho Benatara, že u těch drog se teďka dělá to, a dělá to i stem trošku, že se s nima strašně straší, jo, že drogy jsou špatný, ubližujou a tak, neberte je, ale podle mě to není ten správný způsob, lepší je způsob jakoby strašit, ale zároveň i vysvětlovat, jakoby co ty drogy dělají, jak působí, zkoumat je třeba nějakým způsobem, protože když tomu dítěti nebo mladému řeknete neber drogy, prostě ho vystrašíte, tak oni si řeknou, ty vole, tak proč to všichni berou, proč miliony lidí berou drogy, i třeba kouřejí, jo, s cigárama, když to je tak špatná věc, jo, že prostě děláte z toho zakázaný ovoce a to je prostě špatně. Takže je potřeba sice strašit, ale i vysvětlovat. Takže jsem v tomhle videu relativně straší, tak já to chci trochu dovysvětlit. A co je podle mě u těch drog hodně taky důležitý, poslední věc, je nějakým způsobem dělení, jo, těch drog. Jako lehký, těžký, jak působí, jak závislost a tak, jo, protože když to vem hodíte do jednoho pytle jako všechny drogy a řeknete, že to je špatný, tak to je strašně zjednodušující a černobílej pohled, který se nemusí úplně vyplácet. Jo. Já mám tady takový tři skupiny drog, vlastně, na kterých to můžu uvíst. První skupina jsou prostě legální drogy, cukr, cigarety, alkohol, kofein. Jo, třeba. To jsou prostě látky, které jakoby vybouzejí nás nějaký návyk. Měnějí naše chování, naše reakce těla i mysli. Ale vlastně jsou legální, jo. Cukr, který prostě dodává energii, jo, je to takový jakoby základní amfetamin, trošku by se dalo říct, jo, takový nabuzovák. Cigarety, alkohol nemusím vysvětlovat, jo. A zrovna alkohol je jedna z nejtěžších drog, co se týče závislosti a tak, a cigarety jsou taky hodně škodlivý, ale prostě jsou legální a vyděláváme na nich. A kofein, to je taky další takováhle látka, tajný, podporující, tradiční, která, protože má tak malý účinky a je tak tradiční, tak prostě ji bereme úplně v pohodě, ani bychom to nenazvali drogou, ale podle mě to do toho ranku patří.
Pak jsou látky, které jsou takový jakoby takový neškodný, jo? Jako, že tráva hulení, nebo třeba bych tam zařadil LSD nebo MDMA, což už jsem trošku na hranici jako extáze, protože tohle jsou látky, které buď nejsou tak jakoby drsný jako to hulení, kde ten návyk se dá lehko, i, no, lehko, když chcete přestat, přestanete. U LSD platí, že to není vlastně návyková látka, jo? Tam typicky, když si někdo dá tripa, tak prostě pak dlouho nechce, jo? Protože to je takový zážitek, který nechcete jen tak opakovat. A i u toho MDMA se říká, že to je jakoby není úplně návyková látka, takže pokud se to dneska užívá, tak je to častěji z nějaký kombinace, o tom bude ještě řeč, a tam ta návykovost může vznikat, ale ta čistá látka se říká, že zase tak návyková není, já sám nemám zkušenost, tak nevím, jo, ale a zrovna ty LSD a MDMA se teď hodně začínají zkoumat pro nějaký terapeutický, psychiatrický účely, ještě třeba psilocybin, jo, takže třeba tyhle ty drogy zakázat a neskoumat jejich možný přínosy vlastně pro nás, pro lidstvo, tak to by byla podle mě škoda. No a pak je to třetí skupina těch fakt nebezpečných drog, na kterých bych určitě jeden důraz dal i s tím strašením, a to je ten pervitin, heroin, kokain a ty prostě silné látky, které prostě jsou fakt, budou tu závislost a jsou jakoby opravdu ty nejtvrdší. Tak jo, to by byl ten můj krťoučký úvod a přejdeme na toho scéna, zkusím být fakt stručný, protože toho mám hodně, ale na takový videa už jste u mě zvyklí. Tak jo, tak jdeme na to, pojď stane. Jak z názvu vyplývá, tak dneska půjde o jasné téma. Je to omleté téma, samozřejmě já vím, že tímhle tím videem ti, co berou, nepřestanou brát a ti, co nebrali, tak doufám, že toho nezačnou brát. Ale mám takovou potřebu se k tomu vyjádřit, myslím si, že jsem moc videí na internetu jsem neviděl ani pár dokumentů, ale youtubeři čeští se k tomuto nevyjadřují. Na první části on tam mi říkal, že nechce být moc vulgární v tom videu a že bude střízlivý, jo, že on je známý tím, že popije s Peťanem alkohol. Tady nejdřív řekne, že snad po tomhle videu nezačnete brát drogy, což potom jeho videu rozhodně ne, protože tam je to poselství jasný. To spíš by mohlo být obava u mě, protože já jsem takovej víc vysvětlující než varující. A pak říká to, že se youtuberi k tomu nevyjadřují, to má asi možná pravdu. Takhle jakoby radikálně. Ono to je spíš o světle toho, o čem pak mluví dál, o nějakých celebritách a tak, že je potřeba, aby se někdo postavil na tuto stranu těch varovačů, takže to je určitě dobře, že se toho ujmul a já se toho nějakým způsobem taky ujímám, ale co, já jsem youtuber, že jo, proti němu. Takže jo, to byl pro úvod, jdeme dál. Prostě chlastáme, ok? Chlastáme, jsme zprostí, nejsme v nějakým vzorem cnosti. To jako si řekněme na rovinu, ale drogy nebo tvrdé drogy. Jsme si ani jeden z nás, můžu vám na to přísahat, nikdy nedali. Nedali jsme si ho z jednoho prostého důvodu, protože z toho máme prostě strach. Já nevím, jak vy ostatní z toho máte takovou prdel pořád. Tak, v této části mluví o tom, proč vlastně, že on a Peťan, že vlastně teda neberou žádný tvrdý drogy, protože jsou prý z toho často obviňovaný. Takže se vůči tomu vymezuje a říká, že to je z důvodu, že prostě mají strach, že se toho bojí, že mají respekt před těma drogama. Tady jsem se hnedka zasek a možná hodně lidí se u toho zasekne, když se na to dívá, protože ona Peťan co pověstní tím, že jakoby dospěl alkohol v těch svých videích. Jo, možná pro tu srandu, jakože to je ten jejich brand, ale anebo prostě mají toho trádi. A to je taky jako zvláštní, jo, protože prostě ten alkohol je taky droga a zařazená mezi ty tvrdý, co se týče závislosti. Ale prostě to jakoby on nezohlední, no. To je prostě jakoby škoda, no. Jo, pak tam ještě trošku ještě něco o trávě a tak. Ale to je krásně vidět přesně ten obraz jakoby těch drog, jo, že něco tolerujeme, něco je v naší společnosti běžný, tak se tím ani nezabýváme, jak jsem o tom už mluvil na začátku. Jo, ale když si to vezmete, tak třeba v jiných zemích jsou z našeho pohledu drogy vážnější, tak jsou tam braný úplně stejně kulturně a jakoby nezávadně, jako u nás třeba ten alkohol nebo cigarety. Jo. Příklad třeba listy koky, jak se žvěkají v Jižní Americe, anebo třeba na Středním východě opium, jo, který tam kouřejí prostě děti. A je to braný relativně jakoby normálně, nebo nějaký ty, jak žvejkají ty betely, ty listy a tak, taky to jsou prostě věci, které dlouhodobým užíváním fakt škodějí, ale prostě nikdo se nad tím nepozastaví, jo, takže bychom se ani my neměli pozastavovat nad tím alkoholem a taky ho tam prostě zařazovat. Druhá věc, co říká, je o tom strachu, jo, proč vlastně oni nebudou ty drogy, protože mají ten strach. A to si myslím, že má dost lidí, já to taky měl vždycky takhle, takový ten strach a respekt. A to je, takhle funguje taková ta výchova, to, co jsme měli my, mluvil jsem o tom v tom videu s tím Benatarem. Jo, že to máme od rodiny, ze školy a tak. Ale tohle varování je prostě před těma hodně tvrdýma drogama a je to takový všeobecný. Mě nikdo nikdy nevysvětloval, jaký jsou druhy drog, jaký mají účinky. Prostě to bylo jenom obecný defaultní varování.
A ono to nějakým způsobem funguje. Určitě to je fakt dobrý mít v sobě jakoby to varovní světýlko a kdykoliv se s tím člověk setká, tak jakoby mít k tomu ten strach, minimálně respekt. Já už strach bych neřekl u sebe, ale ten jakoby silný respekt. Jedna věc je samozřejmě tráva, jako OK, tím si prošel prostě každý z nás. A někomu to sedlo víc, někomu my, někdo si dá občas, někdo prostě to potřebuje ráno k životu, což už je docela hraniční. Ale myslím si, že v malé množství, když si někdo občas pukne nebo něco, asi to není bad. Jako neříkám, že to doporučuju, nebo neberte to tak, že to schvaluju, ale prostě neříkám, že kdo si zahulí trávu, je nějaký vyjebaný feťák. Tak tady je ta část s tím hulením, kde jakoby říká, že si každý, že to s tím má každý nějakou trochu zkušenost a jen sem tam si jako puknout, že není zase tak hrozný. Ale tohle bych taky jakoby nebral na lehkou váhu. Za prvý to, že s tím má zkušenost každý, není úplně pravda. Podle mě to jsou taky módní vlny. Jo. Za mýho mládí to právě moc nebylo, to tak nějak začínalo, pak to bylo hodně, že hulili všichni. Pak jsem měl pocit, že přišla taková vlna toho, že jak hulili všichni, tak zase byla silná jakoby vrstva lidí, kteří se právě určitě tomu vymezovali, aby nebyli jako všichni ty ostatní a že se to tak přelejvá. Jo, takže rozhodně s tím nemá každý zkušenost. Ale taky platí, že by se to nemělo brát prostě na lehkou váhu. Jo. Já i když to je prostě jakoby lehká věc, je to podle z mýho pohledu to je lepší třeba než alkohol, jo, ještě se k tomu dostanem. Jo, to pak mám tady odbočku, tak to řeknu potom. Ale není ráno to brát na lehkou váhu, protože tam jsou i tak nějaký rizika. Já mám třeba znal jsem týpka, který prostě se mu to hulení vpustilo nějakou schizofrenii, psychózu a tak. O tom budu ještě mluvit, jo. Takže prostě není to pro každýho. Někdo je prostě takhle jakoby astrálně jakoby citlivější, že bych to řekl já nějakým svým jazykem, že někdo má jakoby víc nakročeno jakoby do toho svého podvědomí a tohle ní tam může dělat neplechu. Stejně tak případ taky zase někoho, koho znám, kde prostě jedna jediná zkušenost, prostě špatná, s tímhle ním dopadla fakt jako dost špatně, jakoby traumaticky prostě na několik let, jo, jenom kvůli tomu, že prostě to bylo se špatnýma lidma ve špatný životní situaci, není radno si s tím zahrávat. Tak tady chci dělat malou odbočku od toho Stena, protože jsem nedávno četl dobrý článek a chtěl jsem o tom taky trochu točit, pak jsem se k tomu nedostal a tady je asi to dobrý místo. Protože vlastně v Respektu byl dobrý článek, který tak shrnoval vlastně takový mýty o té marihuaně, jo? Protože teďka se hodně legalizuje na různých místech, je to takový populární, takže je dobrý jakoby i to zkoumat a nějak se nad tím zamyslet, protože kolem toho i marihuany hulení vládnou takový různý mýty a ne všechny jsou tak, jak se říká. A první to, co se říká, je, že to poškozuje tu paměť. Takže podle nějakých výzkumů je dokázaný, že opravdu to poškozuje tu paměť krátkodobě, ale v rámci té seance té hulící. Takže když prostě prohulíte večer, tak si pak to druhý den třeba nepamatujete. Jo. Ale že dlouhodobě to takovýhle účinky nemá. Takže toto jsme třeba dvě v samotáři, že macháček zapomněl, že má přítelkyně, tak to je prostě úplně špatně, takhle to přesně nefunguje. Jo. Že by tohle nějak dlouhodobě poškozovalo paměť. Pak další mýtus byl, který jsem slýchával hodně, že a je to tam psali taky, že vlastně tohle ní snižuje chuť na sex a je to snižuje plodnost těch chlapů, že jsou pak neplodní. Jo. To je prostě úplně klasický hoax, který určitě vypustilo se v rámci té propagandy proti hulení, protože to vůbec není pravda. Znám spoustu lidí, kteří prostě kouřili trávu hodně, nevím jestli teď, a všichni mají prostě děti, rodiny a tak a vůbec s tím nemají problém. A i v těch klinických studiích se ukázalo, že to je spíš naopak, jo, co se týče toho libida. Takže to taky je prostě mýtus. A další zajímavé zjištění, to jsem já ani netušil, že se i zkoumalo, jak to kouření té trávy jak vlastně způsobuje nějakou rakovinu plic, protože to se říká u cigaret a taky se říkalo, že když se kouří jakoby ten joint té trávy, že tam není žádný filtr, takže těch splodin tam jde víc, ale právě ty studie ukázaly, že to není, že to vlastně nezvyšuje to riziko, že to je spíš naopak, jo? Takže jsou nějaké hypotézy, že přímo ty látky v té trávě, že prostě nějak tomu zabraňují, že tam jsou nějaké inhibitory toho. A brání to tomu, aby to mělo takovouhle škodlivost. Jo. Další věc, o které se mluví, je, jak to ovlivňuje řízení auta. Jo, že proto se to mají i na to teďka už testery policajti, někdy ještě jsem nepotkal, jsem vždycky dejchal. A to asi při nějakých nehodách nebo tak. Jo, ale že se zkoumalo, jak moc se zvyšuje nehodovost nebo tak a ukázalo se, že ty státy, které zavedly prostě legalizaci třeba marihuany jako v Americe a tak, tak i když je dokázaný, že to zhoršuje jakoby to vnímání a že opravdu člověk hůř řídí, tak v těch státech, kde to zlegalizovali, tak se ta nehodovost snížila. Protože platí, že ty lidi, co teda jsou takhle zkouření a řídějí, tak mají tendenci jet opatrněji, protože to vnímají, ten strach. To je opak proti alkoholu, který vám odbourá zábrany a ještě víc chcete machrovat.
A ty nehody se stávají častěji, takže paradoxně ten alkohol je mnohem nebezpečnější za tím volantem, než zase ta tráva. Samozřejmě cokoliv, jakoby, co vám sníží prostě ty schopnosti řídící, a když pak máte kolizi s někým jiným, tak to je samozřejmě špatně. Jo. Ale že prostě zas to je opředený takovým trošku mýtem. Poslední věc, o které tam mluvili, a to je zajímavé, je právě to spouštění těch psychóz, jo, což je velký varování a to je velký nebezpečí pro lidi, kteří opravdu mají třeba na to geneticky nějaký náběh, a že ta marihuana to může nějakým způsobem spustit, nějakou psychózu, schizofrenii a tak. Ale zároveň ty studie ukazují, že lidi, kteří mají proto jakoby právě potenciál a nějaký náběh genetický, tak jsou mnohem jakoby mnohem častěji došnou hlit, jo, jakoby prostě už byli třeba v nějakých úzkostných stavech, že by to tím chtěli zahánit, jo. Třeba ten známý, co jsem ho měl, tak ten prostě, když už mu to bylo diagnostikovaný, tak hulil vlastně o to víc, jo. Že prostě ani neměl sobě takovou záklopku, aby toho jakoby nechal. A obecně tu psychózu tomu člověku tak jako tak něco třeba i dřív spustí, takže jen tím jdou jakoby naproti, jo. Čímž to nechci nějakým způsobem zlehčovat, ale je to prostě takhle ne úplně černobílý. Každopádně si myslím, že lidi, co mají pro tohle náběh, že se dají prostě poznat. Jo, to jsou třeba podle mě lidi, kteří mají živější sny, jo, nebo právě s to jednou zkusí a mají s tím nějakou špatnou zkušenost. Tak si myslím, že to je právě takový varovný prst, aby prostě se tomu vyvarovali. Tak jo, to bylo k té odbočce a vrátíme se ke Stanovi. Za našich mladých let byla lehká droga tráva. Tím to dovadlo. Teď je lehká droga kokain. Koláč, koule. A to si myslím, že je ten zásadní problém, protože ono už to lehká droga není. Lehce se to přechází v ty horší sračky, protože už i ty koláče jsou nařezané nějakým tím pikenkem, žák, víme, že? Tak to jsem dal takovou jakoby drsnější pasáž, kdo moc jakoby se v té drogové sféře nepohybujete, tak to jsou spíš i nový pojmy pro vás. Ale jak říkal, jo, že ty koule, koláče, to už vlastně bylo i za mých mladých let, já jsem to mám samozřejmě z doslechu jenom, jo. Ale to už bylo i tehdy, jo, jakoby ta extáze, jak se říká, takový ty pilule. Tam je zajímavý to, že zase v té čisté podobě to MDMA, že vlastně je v pohodě, že to teda v pohodě. Samozřejmě vám to prostě úplně protočí mozek, jo, ale není to, nebuduje se na tom taková závislost, jo. Pak lidi jsou schopní prostě jednou za měsíc si našetří na párty, tak pak jdou a dají si prostě jednu piluli, zapařejí, pak si nic nepamatujou, jsou vyřízený druhý den, ale jakoby nemusí pak jakoby každý den. Problém je to druhý, že se to dost často řízne nějakým tím pervitinem, pikenko, co jsem neslyšel nikdy, což se tam dává kvůli té energii, že jo, to jsou amfetaminy, které vás mají prostě nakopnout, abyste měli energii tancovat celou noc. A tohle, když tím se to řeže, tak to je právě ta nebezpečná část toho. Protože na to si člověk fakt tu závislost buduje, protože ten pervitin dělá, že vám jakoby, že máte víc energie, jakoby jste rychleji přemýšlíte, jo, dá vám to pocit takový větší síly, schopností a potom, když to odezní, tak naopak je to strašná slabost a prostě ztráta energie, pomalý myšlení a tak. A chcete zase zpátky nabít jakoby tu sílu jako předtím, být jakoby lepším člověkem. Takže tam takhle funguje právě tato část toho, takže na to pozor. No. Zase není to úplně černobílý. A další věc, která spopularizuje tady tyhle lehké drogy v uvozovkách a tady ty antidepresiva, Xanaxy a píčoviny, jsou celebrity a vaše vzory a rapeři a youtubeři, herci a... Tohle je dobrá část. Ale jako byl hodně pravdivá, jo? Že to hulení hlavně, ale i další věci, že hodně propagují nějaký jakoby celebrity i třeba na tom YouTube, ale i jinde. Jo? Hlavně to hulení je hodně prostě reperská věc. Ale i třeba on mluvil o nějakým tom reperovi, co teď umřel nějaký ten, nevím ani to jméno, že se předávkoval nějakým antidepresivem, jo. A ještě s tím machroval na Instagramu a tak. Že prostě ty dávají ten špatný příklad. Tohle je strašně zajímavý téma, který by úplně zasloužilo samostatný video, protože to určitě je pravda, že tenhle příklad se dává a ukazuje to zase jenom, jak to je vše strašně cool a nedává to k tomu zase ten varovný prst, což je určitě špatně. Ale jakoby ty třeba drogy byly s těma celebritama a se známýma lidma spojený už jako dlouho. Ať už to je daný tím, že ty drogy byly dřív brány jinak, anebo tím, že prostě ani o tom nevíme. Jo. Takže stačí prostě trošku zagooglit a zjistíte prostě lidi všechny, kteří prostě užívali jakoby nějaký drogy, třeba respektující. Jo. Klasický můj příklad je, jsou vždycky Beatles, jo, který jsou jakoby prostě legendární kapela, ty prostě mají kouřili trávu, LSD brali občas a tak. Jo. Nebo Steve Jobs je tím známý, LSD, Jack Nicholson, Bill Gates třeba, Ken Casey, spisovatel, že obytnický, tak to není moc překvapivý. Edison, Thomas Alva Edison, Nietzsche, ten zase na nějakých opiátech frčel, což je taky docela známý. Winston Churchill, ten snad nějaký amfetaminy, že taky bral, aby měl prostě energii, jo, takže něco jak pervitin.
i sám Hitler, jo, že se o to o něm říkalo. A nebo jsou přímo, to byla teď nějaká knížka hodně taková hustá, zase jsem jenom o ní čet, prostě taková studie o tom, jak vlastně vojáci německý za druhý světový války SS a tak, jak prostě úplně masivně brali právě tyhle amfetaminy, aby byli z nich neporazitelní vojáci a díky tomu dokázali udělat ten blitzkrieg tak, jak udělali. Jo, takže prostě zase ty drogy jsou tady pořád a to, že to je takový tabu, tak to je prostě hodně naivní opona kolem toho, jo, a měli bychom být kolem toho mnohem otevřenější, protože je to všude kolem nás. Je taky sere to, jak se mluví o tom, že on byl závislý na drogách, chudák, už mu nebylo pomoci, ale proč byl kurva závislý na drogách? Závislý na drogách se nenarodíš. Nenarodíš se tak, že si musíš v porodnici místo mléka, ale ti musí pichnout herák. Závislost si vytvoříš ty sám tím, že to zkusíš. Neskoušejte to, nechápu, proč byste to měli zkoušet, já jsem to v životě neskusil. Tady ke konci jsem už docela zostřelil, tak tomu jakoby není co dát, s tím maximálně souhlasím, tak jdem dál. Je to hra s nějakýma citovýma záležitostmi, mě to úplně jasné, dáš si prostě pilulku, zapiješ to a je ti líp, jsi šťastný, cítíš lásku vůči všem lidem. Ok, je to možné, prostě já vám to neberu, ale vím, že to není real přece, ne? Vím, že je to jenom chvilkový pocit, který když vyprchá, bude to ještě horší. Tohle je dobrá část, jakoby, kde on zase vysvětluje, proč to jakoby, je zbytečný brát a to je zase pohled člověka, který to třeba nikdy neskusil a moc o tom asi jakoby, neví, jo, protože říká, že ty pocity, že nejsou real. Jo. Ale s tím já úplně nedokážu souhlasit, jo, protože ty pocity, co potom máte, že jste jakoby, free a tak, tak to není jakoby, v té látce schovaný, to je ve vaší hlavě a ta látka to nějakým způsobem probouzí. A jsou to přirozené pocity, které můžete zažít i bez těch látek, i třeba jako meditací, jo, nebo při sportu, nebo holotropní dýchání, zavření se do tmy a tak, tak vám dokáže spustit nějaký reakce v mozku, které jsou úplně stejný. Takže tahle látka to vyvolá taky a udělá to uměle. Což pak vede spíš k tomu, že člověk pak třeba je vysílený a když to dělá moc, tak se mu ty receptory otupí. Ale jakoby jsou to věci, které v té hlavě máme ukrytý a tyhle látky to jenom probouzí, jo. To je i přesně argument té teorie, že ty látky jsou na té země kvůli tady pro nás, aby jsme přesně tohle dělali, aby jsme si tím jakoby nějakým způsobem pomáhali a rozšiřovali to vědomí. Jo, takže to zas tak jakoby umělý není. A pak mluví o tom, jak to rychle vyprchá, jo, že si dáš, nějaké to prostě hypne a pak zase spadne, jsi úplně vyřízený z toho a je to pryč, že to je prostě zbytečná chvilková věc, ale to taky úplně není pravda, jo. Za první, některé látky nepůsobí tak, že vás tak strašně jakoby vyhypují a pak zase vás totálně srazí k zemi, jo, třeba tráva tohle úplně tolik nedělá. A pak jsou věci, které jakoby vydrží díl, jo. Třeba to MDMA, který se používá i experimentálně nějaký psychoterapii, tak to prostě dlouhodobě má vliv na toho člověka, nebo klasicky LSD. Kdokoliv, kdo to kdy zkusil, tak to mluví o tom, jak jim to vlastně úplně dělalo změnu v osobnosti na celý život. Jo, že to prostě otevřelo nějaký stavidla, nějakého vnímání, že ten člověk je pak prostě nějakým smířlivější, otevřenější. Jo, když s tím Timothy Leary a tyhle ty experimentátoři v 70. letech, když s tím jakoby experimentovali třeba na vězních, tak prostě dosahovali úplně revolučních výsledků s vězněma, že prostě úplně totálně srazili recidivu, ale tím, že to bylo takhle kontroverzní věc. A pak to celá éra hippies prostě hodila špínu vlastně na tyhle látky. Tak to nikdy nebylo dál zkoumaný, ale oni prostě, když prostě to dávali těm vězním, tak oni prostě se z nich stávali lepší lidi a recidivisti už se nikdy do toho vězení nevrátili, jo, třeba 70% z nich. Což jiný metody prostě práce s těma recidivistama jsou třeba 30% úspěšnost. Jo, takže zase, není to vůbec tak zjednodušující. Jednoduchý. Tohle je ten problém, že se toho nikdo nebojí. Řekneš, zkusit se má všechno. A takové ty hesla. Nemá se zkusit všechno. Ty vole, tak jako zkusíš někoho zavraždit, protože zkusit se má všechno. Zkusíš přejet děcko, protože zkusit se má všechno. Tak proč chcete zkoušet drogy? Tohle je zase velmi silný argument podle mě. Že rozhodně neplatí, že se má zkusit všechno, jo? To si taky myslím, tam to říká pěkně dobře s tím raděním. Podobně mě vadí hláška třeba u kuřáku a tak, že prostě na něco umřít musíš, jo? Nebo na špatné jídlo a tak. Jo, samozřejmě platí, že člověk na něco musí umřít, ale záleží jakoby kdy. A jak třeba člověk tráví těch posledních 10 let života, jo? Jestli v nějakýma problémama zdravotníma, bolestech, že se s kloubama a tak, anebo prostě trošku jinak. Jo? Takže jakoby tyhle hlášky, že všechno se má zkusit, na všechno se má na něco člověk musí umřít, tak ty jsou hodně jako chabí. No?
jaký to je můj názor na drogy, takové je moje stanovisko. Nikdy jsem to neměl, nikdy si to nedám a vy to taky nedělejte. Nikdo to tady neřekne na plnou tlamu. Neberte drogy, drogy jsou špatné. Ano. Čau, vy zmrdí. Čau. Tak, tady díky za South Park referenci, Stane, a zase k tomu není co dodat. Tohle je přesně to poselství, který on tam měl. Takový to, co já trošku kritizuju, že jenom drogy jsou teda špatný, že tím myslí jako všechny, i když to vynechá i třeba to alkohol a hulení. A není tam to vysvětlení, takže to vysvětlení jsem zkusil k tomu přidat já a rozhodně doporučuji, když se tím budete někdy zabývat, ať už jste odpůrci nebo příznivci, tak spíš zkuste teoreticky si o tom třeba něco přečíst, zajímat se o to, bavit se třeba s někým a tím si trošku otevřít mysl a trochu si rozšířit to povědomí o tom, protože to není černobílý, není to jednoduchý a určitě nemá smysl to jen tak jakoby zahodit. Ale hlavně chci přijít teďka k nějakému závěru, už jsem trochu ho nakousnul, takže jdem ještě na ten závěr. Na závěr to shrnu a chci říct prostě takový tři hlavní věci. To první je strašit o těch drogách nebo strašit. Varovat, ale i vysvětlovat. Jo, když i těm mladým řeknete prostě všechno o tom, tak tím spíš budou si jistější i v tom, když budou chtít tu drogu třeba někde odmítnout. Pak to chci říct, aby se ty drogy fakt rozlišovaly, protože některý můžou být fakt až přínosný, víc to LSD nebo MDMA v té psychiatrické praxi, a některý jsou zase vyloženě ty škodlivý a takhle to rozdělovat bude na těch látkách, i co se týče třeba nějaký té legalizace a tak. Tak v některých látkách to určitě má smysl se o tom bavit, u některých asi ne. A třetí věc, o tom jsem vlastně nemluvil, zase by to bylo na samostatný video, možná se do něj pustím někdy. Jsou legální cesty úplně čistý, jak vlastně dosáhnout těch zmíněných stavů vědomí. Jo? Už jsem to zmínil, meditace, nějaký běh, sport, holotropní dýchání je docela jakoby populární, anebo třeba pobyt ve tmě, co vždycky propagoval Dušek, jo, kde jste týden zavřený v úplný tmě a taky vám to úplně otvírá brány vědomí. Tak jo, to by bylo všechno, moje super dlouhý video, takovýhle reakce na YouTube určitě jen tak nevidíte. Ještě jednou děkuju Stanovi za takovouhle inspiraci, protože to je téma, o kterém docela bych chtěl mluvit, takže tohle jsem mohl dobře využít a trošku se přeživit a tak. Omlouvám se tady za ty světelné podmínky, točím doma tady pod světlem, ale tak to je jedno, to se určitě dá přežít. A uvidíme se u dalšího videa, už zítra půjdu do práce, takže zase něco asi po cestě, něco odlehčenějšího, politického nebo tak. Pokud se vám video líbilo, hoďte like a napište mi do komentáře, co si o tom celém tématu myslíte. Už jsem vybízel u toho Bena, teda tam ta diskuze se tolik nerozjela, tak uvidíme to tady. A uvidíme se u dalšího videa. Tak se mějte a čau.